Krásný den. Dnes budu odpovídat na dotaz ženy, která by si přála víc lásky a pozornosti od svého přítele. Píše mi. Mám přítele, kterého miluju, ale nejsem ve vztahu šťastná. S Pavlem jsem víc jak rok a víc jsem proplakala, než se smála. Dobře vím, že to asi nemá smysl. Mnohokrát jsem to chtěla zabalit, ale je to jak v začarovaném kruhu. Nevím, jak z toho ven. Pavla mám opravdu ráda. Dávám do vztahu víc lásky a energie než on. Proto mě to ničí a vysiluje. Prosím, poraďte, jak docílit toho, aby mě měl rád, jako já jeho. Aby si mě víc všímal, víc o mě bojoval, víc byl se mnou, než v práci. Nebydlíme spolu. Pavel přijede jednou za týden, ale sex s ním je něco krásného a naplňujícího. Tím mě nabije energii, ale za pár dní jsem bez ní. Prosím, poraďte. A já jsem vybrala tuhle otázku, protože vím, že rezonuje s mnoha ženama, i když ten příběh je na jejich straně třeba trošku jiný. Ale je to taková touha po tom, aby mě muž měl víc rád, aby mi dával víc pozornosti, aby se mnou víc chtěl být, aby usiloval o to, že jsme spolu. A současně žena, která se mě ptala, si v mnohem i sama odpovídala, říkala, já víc pláču, než se směju. A jednak bych chtěla říct na prvním místě, pro nás ženy je přirozené, že často chceme víc, mnohem víc pozornosti, mnohem víc blízkosti ve vztahu, než touží muž na druhé straně. Protože je to vysoce ženské, že toužíme po propojení s druhým a je vysoce mužské, že muži víc touží po svobodě nebo mít svobodu od, mít klid od něčeho, zatímco my ženy se rády propojujeme. Jo? Do značné míry to souvisí s tou femininitou a maskulinitou v nás. Ale co je velmi důležité vědět? Jednak jako ženy, ta naše esence je o tom, že máme takzvaně dostředivou energii. Jo? Ten femininní pol je o přitažlivosti, o přitahování. A ten maskulinní pól je o penetrování a dosahování. A žena, která se ptá, mi píše, já bych si přála, aby on o mě víc usiloval. Což většinou jde ruku v ruce s tím, že my vytvoříme rámec, do kterého on je přitahován a nevytváříme rámec, který toho muže penetruje. Jo, penetruje naší pozorností, penetruje SMS-kama, penetruje hovorama, penetruje třeba žádostma o to, aby s náma víc byl. A to není, nemám určitě na mysli takové to sedávej panenko v koutě, najdou tě. Je to spíš takové aktivní vytváření něčeho, co je velmi přitažlivé. A teď, co je to přitažlivé v tom ženském podání? To, co je přitažlivé v ženském podání, je ukotvené usazení se, radostné usazení se v sobě. Jo, je to žena, která má radost ze života, která má radost z toho, že je ve svém těle. Je to žena, která cítí, je to žena, která se raduje, je to žena, která naplno prožívá, není pořád jenom veselá, to ne, ale je plná životní energie a vlastně se svým způsobem zajímá o sebe víc, než o toho muže. A nikoliv egoisticky, ale z takového porozumění, že potřebuje sama být naplněná a vyživena. Takže já bych se dívala především na to, co můžu udělat pro to, abych byla šťastná a spokojená ve svém životě úplně nezávisle tady na tom muži. Jo? Protože když potom muži moc toužíme, tak ono to sklouzává opravdu do toho, že wow, jsem s ním, je to nádherný, wow, jsem bez něj, je to hrozný propad. Tuhle dynamiku mimochodem zažívá i mnoho žen, které jsou třeba v roli milenky, jako wow, jsme spolu, je to nádherný, sedmý nebe. A pak hluboký propad. A
A vlastně je to takové to nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů, což je extrémně vyčerpávající. A v téhle dynamice za mě je nesmírně důležité se od toho může jakoby odpojit. A vlastně o něj přestat usilovat, jakkoliv ta setkání s ním mohou být krásná. A začít usilovat o to, aby mě bavil můj vlastní život. Aby i když tam ten chlap by v tom životě vůbec neměl být, tak abych já byla šťastná a spokojená, aby mi bylo dobře v mém vlastním životě, aby mi bylo dobře v mém vlastním těle. A opravdu ho tak jako dát na druhou kolej, jo? Což je pro zamilovanou ženu mnohdy těžké, protože myšlenky se točí kolem něho, kolem vzpomínek, jaké to bylo, kolem představ, jaké to bude, kolem toho, proč se neozývá a kdy se zase ozve. Proto já bych v tom daném případě doporučila zkusit ho jak kdyby vygumovat ze svého života a zaměřit se na ten zbytek, kdy on tam není a říct si, tak jo, tak jak by se mi líbilo žít, aby mě bavil každý den. Aby mě bavil každý den, ve kterém i on není. Jo? A může být, že v první fázi tam bude pusto, prázdno, já vlastně nevím, vždyť to s ním je to nejkrásnější, milování s ním je nejkrásnější, ale ono to má charakter skoro až drogy. Jo? Ten popis, jsem z toho nabitá na pár dní a pak je propad. A to určitě nechceme. No a pak bych ještě zmínila jeden velmi důležitý aspekt, a sice, proč mi ten druhý nedává tolik pozornosti a lásky, kolik bych si přála. Velmi pravděpodobně proto, že já sama sobě nedávám pozornost a lásku a on mi to vlastně zrcadlí. Jo? Ono to hraničí až se sebeúctou, že když já jsem ve vztahu, který mě v podstatě bolí, jo? Že mě jako až bolí ta jeho, to, že o sobě, já nevím, nedá vědět celý týden, pak jenom přijde, vyspíme se spolu, je to nádherný a pak zase se nad ním slehne voda a je to vlastně sexuální přátelství, ale ne partnerský vztah. Tak tady je pak důležité, pokud to není i ta žena, která si řekne, jo, sexuální přátelství, to je přesně to, co potřebuju, to mi takhle vyhovuje a může to tak být a je to v pořádku, ale pokud je to žena, která touží po vztahu, po soužití, po sdílení toho každodenního života, no tak je důležité si jako žena sednout a říct si, ok, tak co já si přeju od vztahu, může se to s tímhle mužem vůbec stát nebo ne? A možná ta odpověď bude, že ne. A v tom případě je potom ten další krok, že mám dostatek sebeúcty a klidně mu i řeknu, víš, já si představuju pro svůj život jiný vztah, než je tohle. Mně se ty chvilky s tebou líbí, ale takhle nechci dlouhodobě žít. Já si přeju někoho, kdo bude po mém boku, s kým budeme společně sdílet domácnost a další záležitosti našeho života. A vypadá to, že to ve vztahu s tebou nejde, a tak pro mě bude lepší to ukončit. Jakkoliv je to bolavé. Jo? Pokud ten muž bude chtít, tak on se může sebrat a začít bojovat a říct, počkej, já tě miluju, tak zkusíme to, budeme spolu bydlet, nebo já nevím co. A je možný, že jenom tak pokrčí rameny a řekne, jak chceš. Jo? A tam je důležitý tomu dát prostor a neusilovat o takovou formu vztahu, která mi dlouhodobě nevyhovuje a vyhovovat nemůže, což přesně je případ tazatelky. Tak já vím, že to nejsou jednoduchá řešení, když něco takového potřebujete udělat, že to bolí, že tam je pocit ztráty, ale zase díky tomu, že něco odejde, může přijít něco nového. Ale pokud si blokujeme život chlapem, který přijde jednou za týden a máme s ním skvělý sex a pak se celý týden trápíme, tak nemůže přijít žádný jiný. Já bych k tomu tématu určitě doporučila ještě pro ženy kurz Láska je tvůj zdroj, což je taková alfa a omega ženského prožívání a tenhle kurz je velmi o sebeúctě, o ukotvení v sobě. Je o nejenom pochopení a nějaké mentální, jako mentálním uvědomění, že vždyť já mám svoji hodnotu, tak já si to řeknu, vždyť jsem úžasná, jsem hezká, jsem hodnotná žena. Není to jenom o tom, že si to jako řekneme v hlavě, je to o tom, že to prožijeme. A když tohle cítíme, tak to mění všechno v našem životě. Mění to, s jakým pocitem se probouzíme, mění to, jak jednáme, mění to, čemu věnujeme svou pozornost, svou energii, svou aktivitu a mění to i naše vztahy.
Takže na to bych se zaměřila v první řadě. Ne na to, jak spravit vztah s mužem, který za mnou přijde jednou za týden se vyspat, anebo jak ho prohloubit, když on nepodniká žádné kroky, ale zaměřit se v první řadě na to, jak zlepšit vztah k sobě a vlastně se posunout v tom svém vlastním prožívání k tomu, aha, jaký to je, když sama sebe mám natolik ráda, že už nemám toleranci dál se trvávat ve vztahu, který mě ubližuje. A může se stát, že ve chvíli, kdy tam dojde k tomuhle vnitřnímu posunu, i ten muž zacítí, wow, tahle žena má hodnotu, já s ní chci být víc. A může být, že odpadne a to je dobře, protože udělá místo pro někoho jiného. Ale dokud tam není ten vnitřní posun, tak se nic nezmění. Jo? A opravdu on, ten muž vlastně zrcadlí to, kolik úcty máme sami k sobě. A je to tak, že lidi, kteří mají nízkou sebeúctu, tak velmi často můžou zažívat, že ostatní s nima zametají jak s onucí, zapomínají na ně, rušejí jim schůzky, nedávají jim takovou váhu. Ale ve chvíli, kdy my pocítíme, prožijeme zdravým způsobem svoji hodnotu a máme úctu sami vůči sobě a vůči svým pocitům a vůči svým potřebám, tak nám to začnou najednou zrcadlit i ti ostatní. Že k nám přistupují s větším respektem, s větší pozorností a tak dále. Takže neřešit toho muže, ale řešit vztah k sobě. Jo? Tak to je na prvním místě. Tak já vás moc zdravím a určitě můžete tohle videjko sdílet. Budu moc ráda, ať pomůže víc lidem a budu se těšit zase na viděnou.